Valve dneska vydalo tenhle ten krátký update. Není to nic zajímavého, jenom opravili nějaký věci na Vertigo, na Overpassu. Vím, že na Overpassu teďko můžete skočit sem, to vůbec předtím nešlo a mohli by opravit i tu lavičku. Možná už je upravená, nevím, protože se na ní prostě nedalo vyskočit. Ale když Valve nevydává nic, tak si ukážeme to, jak se podívat, jestli Counter-Strike 2 máte, protože žádný tutoriál jsem na to jako v Česku neviděl. A existuje tady jedna věc, na který lidi zapomínají a potom se ani nevšimnou, že vůbec CS 2 mají. A když půjdete do knihovny a půjdete na Counter-Strike, tak si kliknete pravým a dáte vlastnosti. Potom si dáte beta verze a tady vpravo nahoře byste měli Counter-Strike 2 mít. Pokud tam máte tohle jako já, nebo něco podobného jako já, furt ty čísla, můžete tam mít i víc těch čísel, víc těch verzí, ale museli byste tam mít napsáno Counter-Strike 2 beta, abyste ten přístup k němu měli. Pokud to tam napsaný nemáte, bohužel jste na tom stejně jako já, ale jestli jste tady tu betu nenašli, tak ještě můžete udělat jednu věc a zkusit to, že půjdete do souboru a kliknete, že chcete ověřit integritu souboru. Protože se ověří celý to CSko a může se stát, že boom, objeví se vám CS2. Nějakým lidem to fungovalo, mě bohužel zase ne, ale tak, co se dá dělat. Tak a až to budete mít ověřený, tak se vám tady ukáže, že všechny soubory byly úspěšně ověřeny. Ono prvně se mi ukázalo, že nějak 100 souborů byl špatně ověřený, takže se mi nainstalovali znova, takže jsem si říkal, ok, tyjo, já mám CS2, bohužel jsem ji neměl. A potom vlastně, jak uděláte tohle, tak dáte ty beta verze a měla by se vám prostě objevit tady. Pokud ne, tak bohužel ji prostě nemáte. Takže jo, to bude všechno pro tohle krátký video. Já doufám, že se vám líbilo a budu moc za každý odběr, za každý like, koment, sdílení, díky moc všem a uvidíme se zítra. Zatím, čau, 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 čau.